V dnešním díle vyrážíme se Zendrem, Chrisem Čenem a Honzou Bašným do chorvatského Dubrovníku. Cestou tam zažijeme extrémní přistání letadlem a hned po příletu Tomáš zjistí, že se v Dubrovníku natáčela show Game of Thrones, který je obrovským fanouškem. Dáme s klukama pár piv v historickém centru, vezmeme soukromou loď a vyrazíme se podívat na přiválce rozstřílený luxusní hotely a na ostrově Lokrum pak s klukama vplaveme do strašidelné jeskyně. Nakonec si půjdeme s celou partou pořádně zaskejtovat, protože máme skatepark přímo vedle baráku. No a Honza Bašný se pokusí cestou na letiště zničit hned dvě auta, tak vítejte. Tohle excelentní město je Dubrovník, neboli King's Landing.